A my letíš moc rychle. Smrde, se tady zatočím. Vysoko, už to není vidět. Už to není vidět. Ještě to je letí pomalu. Ještě to zvuk. Ruka. To mě bolí ruka! Kde se toč? Ježiši, už ho nevidím. Tady jen u toho měsíce je špatně vidět, ale u těch červánků je krásně. Tato! Co už konec? A palo!
Říkám, hapalo. Ještě? Vydrží? No, nevím. Už se mu moc nechce. Jo? Můžu utáhnout.